tady zavíčení. A to 10 000 a musíte opět. Nebo nebude, už mám tu mapu připravenou. Je to na 5. Bohužel to nemá, to musíš jít sám. Nebo mu to nepojede. On vám počet nic nebude mít, to je počet jenom na 1, 5. Počet bohužel. Ano. Musíte zase, cítíme něco, OK. To nebudu chtít, ale chyba je v 1, 5. Že nejdou podat vlastně. Co to je? Já už jsem to jsou kreativu. Normálně. Nejde. Takže nevím jak je to chybou, ale to nejde. To nedopadá funky. Co si ne? Mě se neptejte, já nic nevím. Bohužel 10 obrázků dejte a bude mapa. A já ji mám dát, takže čau.